Danielku, co se ve vás odehrává po prvním prohře v derby ve vaší trenérské kariéře, v roli hlavního trenéra tedy? Tak samozřejmě zklamání, jak výsledek jednoznačný 0-3. Slávia zaslouženě vyhrála, myslím, že jsme jim k tomu hodně pomohli. Že si nemyslím, že by nějakým způsobem výrazně nás přehrávala ve smyslu vytváření si šancí a ty dvě branky, které jsme jim víceméně nabídli, první a druhá, tak naprosto určili ten ráz toho utkání. Co se dalo udělat jinak u té první inkasované branky? Myslím si, že už Matěj Hanousek prostě měl jednoduchou čistou situaci pod tlakem, chtěli jsme tam zbytečně uhrávat pod vysokým pressingem Slávie, co jsme věděli, balón, a stačilo teda prostě v tu chvíli za obranu, protože Slávia hraje hodně vysoko a chtěli jsme hrát za ně. A tam to vzniklo, pak jsme to nedobrali včas a prostě chování Martina Fitka ve vápně nebylo správný. Tam nemůže takhle proletět a risknout prostě. Nemyslím si, že to byla složitá situace na to, abychom to vyřešili. Druhého gólu měl Milan Hečá vyboxovat míč mimo vápna. Myslím si, že se to mělo dostat určitě dál z toho vápna. Co jste říkal, nebo co říkáte na to, jak jste si neporadil vlastně s tou situací proti 10 slavistickým hráčům od 67. minuty? Já ani nevím, jak ta přesilovka byla dlouhá, jestli maximálně 20 minut možná, než odešel Tetech. Tak Slávia dneska prostě je kompaktní, je vidět, že jsou hodně sebevědomí v těch situacích útočných a s jeden dozadu hodně zodpovědný, prostě moc prostoru nám tam neotevřeli a ty situace, které jsme měli v šance nebo pološance, jak my jsme nedokázali využít. Pane Jelku, díky za rozhovor. Děkuji.